David, kanál EU Runner. Dneska jsem vyrazil na 50-kilometrový běh, je nádherný počasí. No a využiju příležitosti a zkusím vám říct něco o botách, který mám už zhruba měsíc a půl. Je to letošní model HOK Challenger ATR 7 a v těch botách už jsem toho hodně naběhal, nějakých 400 km. Běžel jsem v nich stovku, dvě padesátky, pak nějaký kratší běhy. Dokonce jsem v nich běhal i v poušti v Jordánsku, takže už celkem vím, co od nich můžu čekat. Takže pojďme na to. První věc, která vás na té botě překvapí, je, jak jsou lehoučky. A teď ti myslím, jakože vidíte ty boty v krabici a říkáte si, mají takovýhle objem, tak by asi mohli vážit tolik. A pak je chytnete do ruky a oni jsou neskutečně lehký. A potom, když si je obujete na nohu, tak prostě cítíte, nebo skoro necítíte nic. Jako kdybyste na noze neměli skoro nic, prostě jsou opravdu hodně lehký. No a potom druhá věc, kterou taky zjistíte poměrně záhy, je, že ta bota je strašně pohodlná. S tím pohodlím souvisí jedna věc, ty boty mají vysokou podrážku, takže odtlumí různé nerovnosti, třeba ostrý kameny, když běžíte na štěrkový cestě nebo kamenitý cestě, tak prostě necítíte ty špičatý kameny, necítíte špičky větví nebo něco podobného, protože ta podrážka je opravdu tlustá. Na druhou stranu tím ztrácíte stabilitu, protože máte vysokou podrážku, takže něco za něco. Ty boty bych rozhodně nebral do nějakého náročního technického terénu, ale spíš na takové ty polní lesní cesty. Silnice to zvládne úplně v pohodě. Docela dobře si vedou v mokru, třeba v blátě, samozřejmě ne v hlubokém blátě, tam klouznou, jako všechny boty, ale v takovém tom lehkým blátíčku, mokru, se chovají překvapivě dobře. A třeba když jsem jim měl v Jordánsku sebou na kanioningu, tak mě překvapilo, jak jsem prostě chodil korytem potoka a ty boty fakt držely. Takže to je fajn a to na nich mám rád. Už asi 7. kilometr běžím po asfaltu a ty boty to zvládají, i když nejsou primárně určený na asfalt, spíše to na takový ty polní lesní cesty prostě do terénu, ale ten asfalt se dá přeběhnout úplně v pohodě, klidně i mnohokilometrový úseky a dá se to. Tím, jak je to odpružený, tak to funguje. No a ještě děkuju obchodu tfrun.cz, kterým boty na testování zaslal, díky moc. A pokud mě chcete podpořit, tak si boty pořiďte u nich, link vám hodím do popisek k videu. Tyhle boty jsem si pořídil ve velikosti wide, to znamená s rozšířenou špičkou, a myslím si, že jsem udělal chybu. Že i když mám širokou nohu, tak přesto mi přijde, že mi ta noha v té špičce hodně plave. A když jsem si třeba loni pořizoval Speed Goaty, loňský model, tak ty jsem měl klasický střih. A i když mi byly tak jako úplně natěsno, tak přesto se v nich cítím dobře. Takže příště bych asi volil standardní a ne široký střih. Ale asi je potřeba to zkoušet. Takže pojďme si to shrnout. Challengery ATR 7 jsou výborné boty na takovýto dlouhý běhání, pomalý tréninkový běhání po lesních cestách, silnicích, polních cestách, na opravdu dlouhý běhy. Není to vyloženě bota do terénu nebo na nějaké rychlostní závody, ale vydrží toho strašně moc, bude vám v tom pohodlně, příjemně, takže za mě jedna z nejlepších určitě letošních tréninkových bot a bot, který budu používat na nějaký dlouhý závody k typu 100 km, 150 km a podobně. No, každopádně díky za sledování. Jestli se vám video líbilo, dejte mi lajka. Nezapomeňte odebírat kanál, ať nepřijdete o další novinky. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže mějte se krásně, ahoj.